Co kdybych se vás teďka zeptala, jaký máte talent? V čem jste lepší než ostatní lidi? V čem můžete vynikat? Nevíte? Já si myslím, že tohle je teď hodně důležitá věc, protože možná jste po syndromu vyhoření. Možná chcete odejít z korporátu a rozjet svůj vlastní biznis, ale nevíte v čem, do čeho jít, v čem jsem lepší než ty jiný, co vlastně můžu dokázat. Tak pak jste tady správně, protože právě startuju spolupráci s Talent Kompas. S nástrojem, kdy za 45 minut online si uděláte test a zjistíte nejlepší a nejsilnější talenty, který máte, detailní rozpracování, přímo pozice, na který se hodíte, na co si dát pozor, jak pracovat na svých cílech, jak se posunout dál. Tenhle test talentu od teďka najdete na všech mých sociálních sítích a webech. A ještě navíc, protože se blíží Vánoce, tak mám pro vás kód Andreakaš10 na 10% slevu. Na nic nečekejte a jděte do toho, protože tohle vám může změnit život, abyste v roce 2025 začali úplně v jiném stylu.